Vážený pane hejtmane, vážený pane primátore, milí přátelé, doufám, že si mohu dovolit vás takto oslovit a děkuji vám nejenom za vaše přivítání, ale především těch 82%. A dluhy se mají splácet. A dluhy se mají splácet nejenom mojí návštěvou, ale především tím, že prezident republiky alespoň skromným dílem přispěje k řešení problémů, které vás trápí. Karviná má několik městských částí. Jedna z nich se jmenuje Ráj a druhá se jmenuje Mizerov. A obě dvě tyto části jsou možnou budoucností. Neříkám, že budeme v ráji, ale ohrožuje nás Mizerov. A ohrožuje nás právě proto, že právě tady v Karviné hospodaří podnik, který jemně řečeno nehospodaří příliš úspěšně. Je to podnik, jehož majitelé si před rokem vyplatili 6 miliard korun na dividendách. Jehož bývalý ředitel dostal odstupné, takzvaný zlatý padák, ve výši 300 milionů korun. Je to podnik, jehož akcie klesly 20krát na 5% původní hodnoty. Je to podnik, který vlastní 40 tisíc bytů a vydělává na nich více než 1 miliardu korun ročně. Ano, podporujeme soukromé vlastnictví, pokud je to vlastnictví lidí, kteří jsou takzvaní srdcaři, kteří s tím podnikem žijí, kteří zisky z tohoto podnikání nereinvestují do belgických cyklistických stájí nebo do butiku v nejdražší ulici v Praze, která se jmenuje Pařížská, ale právě do svého podniku a kteří se starají o to, aby náklady na toto hospodaření nenesli pouze zaměstnanci, kterým se navrhuje 20% snížení platů. Setkal jsem se teď s odboráři a probírali jsme, jakým způsobem tuto situaci řešit. Myslím si, že v dohodě s hejtmanem Moravskoslezského kraje, s ministry současné vlády, z nichž velká část z tohoto kraje prochází, najdeme řešení jak pro důl Paskov, tak zejména pro pokračování těžby tady. Samozřejmě, že tady v Karviné není jenom hornictví. Já bych chtěl poděkovat panu primátorovi a zastupitelstvu, že se jim podařilo naplnit průmyslovou zónu novými investory a že se dokonce uvažuje o rozšiřování této průmyslové zóny. Ale prezident, ministři, vláda a konec konců i budoucí parlament tady nejsou od toho, aby jenom diskutovali a hádali se, jsou tady od toho, aby řešili konkrétní problémy. A i vy můžete k řešení těchto problémů svým dílem přispět. Tím, že půjdete volit, ať budete volit jakoukoliv politickou stranu, tím, že nezůstanete doma a že vám politika nebude lhostejná. A já vám na závěr řeknu jednu anekdotu. Modlí se Patrik k Bohu a říká: Bože, dej, ať vyhraju v loterii. Modlí se rok, modlí se 2 roky, modlí se 3 roky. 3. rok se rozevřou nebesa a objeví se Hospodin. A říká: Patriku, zželelo se mi tě. Patriku, vyhraješ v loterii. Ale Patriku, i ty pro to něco musíš udělat. Patriku, kup si los. A vy můžete přispět k zlepšení situace ve vašem městě,
tím, že půjdete volit a budete volit ty strany, které ve svém programu nemají jenom obecné fráze typu zlepšíme situaci, povedeme zemi k prosperitě, bude tady svoboda. Která strana chce nesvobodu? Která strana chce hospodářský úpadek? Která strana nechce zlepšení situace? Nedívejte se na slogany na billboardech. Ty vám nic neřeknou. To jsou obecná hesla. Čtěte programy těchto stran. Oceňujte jejich kandidáty, pokud je znáte a pokud si jich vážíte. Snažte se případně pořadí na kandidátkách změnit preferenčními hlasy a kupte si los tím, že půjdete k volbám. Děkuji vám za pozornost.